Student medicíny dělal pokusy na svém psovi, ten je teď v péči veterinářů. Neznámý muž znásilnil dívku u řeky Radbuzy v Plzni, pátrá po něm policie. Plzeň hostila český národní tým hokejistů do 17 let, trénoval tu na zápasy v zahraničí. Student medicíny dělal pokusy na svém psovi. Čtyřletý Jack Russell Terrier jménem Artuš utrpěl četná zranění a nyní je na veterinární klinice Kleislova. Pes byl kompletně oholený, nekrozy na zádech, nekrozy za krkem, apatický, nereagoval, takže jsme ho víceméně hospitalizovali na pár dní, jenom na pozorování s tím, že až vystřízlivý, dalo by se říct, tak že se mu otoperuje ta zadní nožička. Mladý student z Plzně psa pravidelně dopoval analgetickými léky a tvrdil, že zákroky, které prováděl, byly nutné. V tu chvíli, kdy se to tady řešilo, tak jsme se snažili majiteli teda vysvětlit, že jako tam nikdo z nás nevidí, že by si ho neměl upravovat medikaci podle sebe. Na zvířeti také údajně prováděl drenáže či punkce. Zubožené zvíře se dostalo k veterináři, když ho přinesl příbuzný podezřelého. Lékařská fakulta Karlovy univerzity Plzeň, kde muž studuje, k tomu vydala prohlášení. Studentovi byl aktuálně zablokován veškerý přístup do prostor biomedicínského centra. S dalšími kroky fakulta vyčká výsledků šetření orgánů činných v trestním řízení. Zda je muž psychicky nemocný nebo si uvědomuje svůj čin, zatím není jasné. Po prvotním šetření a následném prověřování byla věc pro svoji závažnost postoupena služby kriminální policie a vyšetřování, kde se případu věnuje specialista dané problematiky. Dobrou zprávou je, že pejskovi se daří lépe a má se čile k světu. Momentálně psychicky i fyzicky opoznání lepší, dorůstají mu chlupy, odstranili jsme nekrózy, provedli jsme vlastně sešrubování té zlomené nožičky. Požár bytu vypukl včera odpoledne v hostouni na Domažlicku. Hořelo v kuchyni, kouř se dostal i do okolních místností. 5 jednotek hasičů oheň zkrotilo, hasiči evakuovali z bytového domu 13 lidí, 2 obyvatele odvezla sanitka do stotské nemocnice, utrpěli lehká zranění. O tradiční procesí ke kostelu svaté Anny přijdou letos návštěvníci poutě v Plané. Důvodem jsou koronavirová opatření. Za 30 let obnovené tradice je to vůbec poprvé, co věřící na 2,5-kilometrovou trasu nevyrazí. Mši svatou i trhy na náměstí budou moct lidé navštívit tuto sobotu. Překvapení může čekat na Plzeňany u Šidlovského rybníka v Bolevci. Rybník je totiž skoro celý vypuštěný, lidé si v něm proto přes léto nezaplavou. Důvodem je rekonstrukce bezpečnostního přelivu, kontroly v něm totiž odhalily průsaky. Technici budou na hrázi pracovat do září, pak rybník znovu napustí. Ostatní bolevecké rybníky jsou plné vody. Zimní stadion na Košutce hostil od neděle do úterý český národní tým hokejistů do 17 let. Takzvané U17-ky tady trénovali na zápasy v zahraničí, které jsou přípravou na příští hokejovou sezonu. Nás čeká trojutkání ve Švýcarsku. Vlastně je to první akce vzhledem k situaci, která díky tomu koronaviru nastala. Takže je to první setkání s hráčema a připravujeme se hlavně v herním konceptu na 3 zápasy, které nás čekají v tu chvíli. Nominaci do národního týmu dostal i domácí Jakub Schiller. Podle trenéra se jedná o plzeňskou naději, která má potenciál. Já si myslím, že by to měla být pro každého čest a myslím, že každý se těší a jsem za to moc rád a budu se snažit odvést co nejlepší výkon, aby jsem se i příště dostal do nominace, takže. Je to hráč s velkým ofenzivním potenciálem, je to technický hráč s dobrým sebeprosazením v situacích 1-1 a očekáváme, že bude produktivní. Plzeň pravidelně do všech mládežnických kategorií dokáže produkovat reprezentanty, z čehož český hokej jednoznačně těží. Mezi další naděje patří Aleš Čech z Prahy, který hraje hokej ve Finsku. Je to kandidát na kapitána národního týmu. Podle něj mají Češi velké šance na výhru ve Švýcarsku. Takže rozehráváme se, zase se okoukáváme, takže bude to zajímavý, určitě bude to vyrovnaný a myslím, že máme šanci je porazit určitě. Minulý rok jsme s nimi vyhráli, takže myslím, že bylo i letos hezký je porazit, ale bude to samozřejmě těžký soupeř a nesmíme to podcenit. Národní tým U17 dostal od Asociace ledního hokeje doporučení, aby se na zápasy ve Švýcarsku připravil právě v Plzni. Myslím si, že jsme rozhodně neudělali chybu, protože jak tady na zimním stadionu, tak na park hotelu jsme našli vynikající podmínky a jsme tady maximálně spokojení.
Do metra a půl hluboké betonové skruže spadl pes u Třemošné. Majitelka ho hledala od neděle, našla ho po dvou dnech dnes ráno. Na místo přijeli hasiči, kterým se povedlo zvíře vysvobodit. Pes je zdravý a zpátky u své paničky. Zatím neznámý muž znásilnil dívku u Radbuzy v Plzni. Mladá žena byla opilá, pachatel tak využil její bezbranosti. Z místa utekl potom, co ho vyrušil náhodný kolemjdoucí. Po násilníkovi pátrá policie a prosí o pomoc veřejnost. Pokud lidé poznávají muže na fotce, který může objasnit vyšetřování, mají volat linku 158. Osobní auto narazilo včera do stromu u Hazlova na Chebsku. Silný náraz vozidlo zcela zdemoloval, řidič nehodu nepřežil. Tragická nehoda uzavřela na 4 hodiny úsek mezi Františkovými Lázněmi a Hazlovem. Ve stejnou dobu přitom zasahovali hasiči u další vážné dopravní nehody mezi Chebem a Dolním Žandovem.